My jsme věděli, že nás čeká velmi těžký zápas. Za prvé jsme byli v roli jasného favorita, za druhý nás čekal soupeř, který je naprosto odlišný basketový styl. Je velmi takticky vyspělý. Jeho cíl byl samozřejmě nás zastavit, což se jim podařilo. Bylo to o tom, jestli my zvládneme naše role. My jsme se do našich rolí vůbec nedostali, navíc nás naprosto opustili právě z té nejistoty a jiného herního stylu naše silné stránky, takže to utkání jsme pak už hráli především v druhém poločase, především na to, aby jsme samozřejmě vyhráli. Nemohli jsme se soustředit současně na krásu, nebyli jsme schopni vůbec plnit to, co jsme chtěli. Hráči prokázali, že v těžkých situacích a v jiném herním stylu zatím máme velké taktické a mentální nedostatky a nakonec jsme se za utkání ubojovali, ale musíme ten výkon předvést úplně na jiné úrovni. Nicméně splnili jsme ten základní úkol, té vítězství. Soupeři jsme dovolili se na tom turnaji prezentovat velmi kvalitním výkonem a to je to, co my musíme taky posunout dopředu a zítra určitě budeme chtít i náš výkon, kromě výsledku, předvést tak, jak chceme hrát, což se nám dneska úplně nepodařilo. Tak myslím si, že dobře zaplněná Folimanka viděla vyrovnaný dramatický zápas. Domácí tým jako favorit vstoupil do něj trošku nervózně. Naštěstí se pak začalo dařit Kizlingovi a držel USK nad vodou. Co se týká našeho týmu, já můžu být naprosto spokojený s nasazením. Kluci se nebáli a celkově hodnotím utkání velice kladně. Samozřejmě udělali jsme chyby, které domácí potrestali a udělali jsme jich vícero a to rozhodlo zápas. Dalším aspektem, který rozhodl utkání, byl doskok, kde nás domácí přeskákali o 15 doskoků. Blahopřeji trenérovi Jachanovi k prvnímu vítězství a nám nezbývá nic jiného, než zítra podobný výkon zopakovat proti Ostravě. Tak rozhodně pro většinu z nás je to vrchol sezóny, takže o té motivaci se dá hovořit jako, že je velká. A speciálně na Vyšehrad jsme se připravovali poměrně dlouho, takže já osobně zase můžu říct, že motivaci jsem měl tu největší a chtěl jsem se taky ukázat před domácím publikem. Tak ano, určitě to můj rekord je. Je pravda, že jsme se ze začátku trápili. Sezónu jsme počítali, ale ta hra na ní nebyla úplně tak úspěšná, jak bychom si představovali. A k tomu mýmu výkonu tak pár střel tam spadlo, jsem za to rád, akorát mě mrzí, že se to nepodařilo udržet do další části. Tak rozhodně měněním těch obran, že tam má několik druhů obran, na co jsme se taky připravovali. Každopádně ty obrany byli hodně propracovaný, takže bylo hodně těžké se prosadit. Příprava začíná od rána, kdy vlastně startujeme trénink se 10 hodin. A těšíme se asi víc než na dnešní zápas, jelikož Pardubice patří k týmu, který brání spíš osobku. Takže z tohohle pohledu určitě motivaci máme velkou. Tak připravit se na USK bylo už samo o sobě dost složitý, protože přece jen oba dva ty týmy už se velice dobře znají a hráli už jsme spolu několikrát, většinu těch kluků vlastně známe už od žákovských kategorií, takže nějaká zvláštní příprava, maximálně na ten jejich fyzický styl hry, ale jinak bych řekl, že jsme byli připravení a nebo v plánu je prostě porazit bojovností, což se nepodařilo. Ano, chyběla už taková ten pomyslný poslední kousíček štěstí. Mohlo to rozhodnout ten zápas, možná, že kdyby jsme šli o ten bod 2 dovedení, možná by se něco zlomilo, ale těžko říct, no, USK je přece jenom zkušený družstvo a nebyla chyba, že jsme nedokázali jít přes ně, ale spíš, že si ten náskok vůbec vytvořili, tím jsme si to utkání prohráli. Tak určitě výhoda, pro nás je to příjemná role, my jsme byli v podobné roli už do play-off, ačkoliv jsme šli z lepší pozice, tak jsme věděli, že Brno je jako složité a typově možná i lepší soupeř o něco než my basketbalově, ale my přehráli jsme chytrostí a nám to tady vyhovuje, de facto podstoupili jsme sem do čtvrtého místa a nejsme tady pod nějakým velkým tlakem.
Tak já si myslím, že určitě ne. Ostrava určitě není družstvo o jednom hráči. To tady není asi žádný družstvo. A my se na ně musíme připravit úplně stejně jako na USK. Zapomenout na, ten dnešní špatný výkon a musíme vyhrát zítra.